Můžete nám zhodnotit zápas? Tak co tady hodnotit? No, prohráli jsme 3-1, je to druhý zápas, že jsme dostali vlastně spoustu gólů, byli laciný a vlastně máme 0 bodů po dvou kolech, takže tragédie, no. Když dá se říct, že začátek ligy, že ještě něco před námi, ale když začneme příštím kole, tak to může být hodně špatný. Kde vidíte to vysoké číslo u inkasovaných branek? Tak ztrácíme spoustu balónů, které prostě jsou tam nevinucené chyby a pak se dostáváme pod tlak, že prostě jsou breaky, jsou z toho standardky a vlastně se úplně to nakopne a pak se dostáváme většinou gól a říkám většinou ještě třeba dva rychlí a pak je to strašně těžký otáčet, no, takže samozřejmě jsou to ty nevinucené chyby prostě a je to špatný. Co se týče stoperské dvojice, tak dneska jste nastoupil s Ostojičem, to znamená s člověkem, se kterým jste odehrával minule druhý poločas. Sedli jste si? Tak že hráli jsme spolu přípravy a byli tam že nějaký změny kvůli zranění, takže vlastně ještě řeknu, moc variant nebylo, takže proto jsem hrál s Ostojičem. No a jak byste to hodnotil? Jako? No, tak se hodnotí, dostali jsme 3 góly, tak asi nějak moc pozitivně ne. No. Od čeho se může teďka Dukla odrazit? Třeba ten gól, co jste dali, tak možná je jako jistý náznak. Tak určitě ještě jsme do druhé půlosti, že chceme dát gól, ale zase jsme dostali a pak samozřejmě, že už jako nebylo co ztratit už vůbec a dali jsme aspoň na 3-1, ale určitě potřebujeme zapomenout tyhle zápasy a vzít se z toho pozitivní a příští kolo vyhrát. No. Kde hledat psychicky? No, tak to musí každý sám u sebe si myslím, no, začít a popřemýšlet je ta chyba. Prostě musíme se semknout a být kolektiv a prostě vyhrát příště. Thank you.